Zdravím všechny hráči a hráčky, já vás vítám u dalšího GTAčka. Dneska moje oblíbená sestava Bax, Vedry, Ment, čus hoši. Pauzi, doufám, že jsi vsadil 10 000. Nevím, jestli jsem si vsadil úplně 10 000, ale jdeme na to, hoši. Jdeme na to. Počkej, co se tady musí dělat? Je to závod, ale můžeme tady střílet i raketama, takže... Myslím si, že to bude hodně velký. A počkej, Ečko? Jak se používají rakety? Ne. Ještě oni podle mě jsou ještě lukný, jo. Ej, pozdarme se! Teď jsem s tím Maxe. Nazdar! Wow. To bude tak strašně zábavné. No já se na to těším, takže jdeme na to. Závody, kde se dá střílet. Kamu, a kde jsou rakety. To bude hrozný. Ty krásu, Maxi, máš štěstí. Proč? Wow, kdo po mě střílí? Hej, to tady jdeme na to, jdeme na to. Aha, to se tady chodí, to aha, hej, tak to mají dobře udělat. Prostřelí do kola, ježiš, děláte si srandu. Mě taky někdo prostřel do kola. Nemáte zač, ani jeden z vás nemá zač. OK, hoši, mám propilý kola a tohle nevidím vůbec dobře. To, já jsem čtvrtej, ty tady takhle pachtím prostě. A ještě jdu wrong way, cože? Já jsem sebral nějaký checkpoint. Děláte si ze mě srandu. Můj bože! Já nemám checkpoint! Ježiš, tak tohle je hodně špatný. No tak! Max, čus! Takže jsi pořád do mě narazil. Krásně. Takže to bolelo. Stalo to za to. Doufám, že jsi dělat jsem setřel barvu. Hoši, já nesebral ten checkpoint, tak jsem se musel vrátit, teď jsem mega poslední. Počkej, jak to, že máš klasický střílecí zbraně? Ty můžeš střílet jakoby i z okna normálně. A já žádný pistole nemám, aha. Ale... Ty jsi možná měl nakoupit. No! Ježiš, hoši, já jsem za váma v okolo. Sorry, Halsey, já jsem myslel, že to je Bax. Jo, jasně, já můžu ještě jako střílet, jasně. Kamu, oh, tak shit. To ne. Doufám, tak, že jsi tím sundal Baxe. Něco osobního. Nesundal, ale... Nic osobního, zavadej. Hej, Vedry! Promiň! To musíš vždycky dodat nic osobního, to je důležitý. Jo, no. To je hodně důležitý, protože jinak si budou myslet, že je to něco osobního. Právě. Ty mě můžeš mi vysvětlit, co děláš, Baxi? Pomsta! Ty jsi mě zastřelil. To nemyslíš vážně. Nic osobního, ale si... Počkej, to jsi mě... Jak, Baxi? Jak, Baxi? Jsem první! To nemyslíš vážně. Ne, ty vole, tak to spodělal. To spodělal, kámo. Kámo, jdu si pro tebe, Baxi. Ne. Já bych se na to vypardol. Ne, jedu za tebou, jsem za tebou, kámo. Ty jsi skončil. Počkej, jsem před tebou. Ne, ty jsi to udělal schválně, že jo? Kámo, já nemůžu vůbec. Prdele, jo, ne. Mete. Vedry, ne, tohle nevím. Tak pojď, už nejsem poslední. Jak jsi tak sakra, ty kámo, mám furt prdlou gumu od toho Menta. Já mám prdlý všechny gumy, mám prostě, já jezdím jenom po těch. Já absolutně nechápu, ne, jak ještě tohle auto jezdí. Vedry, já tě z toho vysvobodím. Není v tom nic osobního. Jak ty jsi no. Zmizel, ty jsi znal checkpoint. Tak počkej. Znal respawn, tak jo. Počkej, ne. Protože mě Ment vždycky rozstřílí auto, že jo. A jak když... se respawnul? A jo, F-kem. Jo, no to je lepší se respawnout, podle mě. To myslíš vážně, Mente? Teď jsem prostěl zase Vedrymu kola. To se nedá. Ne, to bylo byl house. Tyva, to ne, já si musím checkpointnout, a jedu. Ne! Kdo po mně zase do prdele střílí? Baxčus! Hej, víš, kde jsem byl, já jsem to možná na skokánku úplně na druhé straně. Vedry! Jak jsi mě to tak udělal? Mente, to si děláš, že mě prdel, ne, že jsi to přežil. Halsey, za tohle! Tak to bylo mega dobrý. Hauzi, za tohle, ty vole, já tě už nebudu šetřit. To dělal. On vypadl z auta, stál tam a já ho mega brutálně rozsekal. Já jsem ho tak strašně. Já jsem čekal na respawn, že jo. Tyma, já mám prasklý kola a mě to normálně nejede. Yes. Musíš dělat respawn, kamo. Sorry, bráče. Ne, ježiš, děláš si. Vedry, ne. Karma, Hauzi, tak karma. To je karma, ježiš, tak já budu čtvrtý, ne. Ne, pak si chcípni. What? Kámo, co, proč moje rakety jsou tak retardovaný? Oni letěli úplně někam autisticky, co si děláš srandu. Jedem, dobře. Tyma, no tak jak to furt říkám přežil? Ne, já už jsem jel do cíle. Nikam nejedeš. Vedry, ne. Jedem.
kámo, já jsem první. Wow. Tak to nebylo mega mochlu. Já jsem to vyhrál. Vedry, ty jsi takový skam. Já jsem mohl být první místo, druhý místo. Vedry, to je prostě. Vedry, ty jsi takový. Vedry, tak to nebylo mochlu. To nebylo mochlu. Vedry, promiň, já hraju černě jenom. Vedry, co zabního. Vedry. Men si ho zmátí kámesici. Hele, jak on je afka. Ragequit. Ragequit. A v YouTube se ještě na TeamSpeaku. Ten teba přestávi. On si rozmátil mikrofon klávesnicí, ne? Nebo něco takovýho. Takže další pokračování. Mente nic osobního. Bez, Mente nic osobního, ne. Ježíš, tak kámo, jak já jsi nemůžu. To zmutnul, Léter Michal. Já nemůžu, já fakt nemůžu. Tak tohle bylo neskutečný. Tohle Mente, bylo... baví se s náma? Mente, prostě podívej se na ten poslední řádek na úplně konec. Ty vole, ty pravo. Červený čísla. Vidíš to tam? Kámo. Já dávám like, kámo. Já, jako mě to bavilo, 10 000 do mínusu, fuck this shit. Mente, ty skládáš klávesnici? Řekni nám něco pozitivního, Mente. Mente, skládáš klávesnici, nebo co děláš? Hej, pomoc! Pomoc, co jsi dělal? Já jsem hrozně fláknul do klávesnice a mě to spustilo nějaký skripty. A píše mi to nějaký nakopírovat věci a postuje mi to všude. Tak to si... A vidíte to, děti, nesmíte rýčkytovat a mlátit do klávesnice. Do prdele, já jsem to mohl vyhrát. Hele hoši, takže hrajeme tady Windmill Jet Run. Detran jsem v GTAčko ještě nikdy nehrál, nevím jaký to bude. A ani nevím, co máme pořádně dělat, takže kluci říkali, že už jste to hráli. Takže... Já už jsem to hrál. A povídej, cože, my jsme teda... No, musíme zjistit hlavně, zastavit. Kde začínají, to je teď nejdůležitější. My jsme ty, co vás... Bacha, a kde jste? Skrej se, skrej se, ať nás to vidí. Jo, tamhle, hele, Petr, tamhle, tamhle, ale pak spadá dolů, pak spadá dolů. Hej, Mente, tamhle, Mente, tamhle. Ani jeden z nás se netrefil. Pak? Tak to bylo rychlý. To bylo, ale jasně, takže vy jakoby utíkáte a my vás musíme vždycky jakoby... Ne, musíme na ně něco schodit, nesmíme střílet po nich, to je takový skrytý pravidlo, že když je někde vidíš, tak po nich nesmíš střílet, ale musíš střílet na ty věci, které jsou nad nimi, třeba barely, auta, takovýhle věci. Takhle, aha, jestli jaká střílel po nich, dobrá, dobrá, takže ty se to ale prohodí, ne, takže... Jo, přesně, tak teď budeme utíkat my. Počkej, tak pojď, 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 pojď. Počkej, do nás se nesmí střílet. No, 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 nesmí se střílet jakoby přiloženě do postav. Takže OK, a my musíme utíkat tady teda, jasně, chápu to, OK, OK. To poznáš, neboj. Dobře, jdem na to, jdem na to. Jdem na to! Počkej, kde začínaj? Tam úplně nahoře, co nejvíc. Oni jsou ve výhodě. Hej, teďka to auto prostě musíš střílet, jak tam budu myslet si, že budeš tam... Vedry, co děláš, Hauze? Jsem úplně vypad. Ježiš, ne. Dobrý, jednoho máme. A tam, okay. Tam to auto potom vidíš ho nahoře, to musíme... Ne, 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 kam lezeš? Ty jsi taková píča! Mente, skočíme za něma! Já jsem šel pro něma. Já jako nesnáším, tam nemůžeš zrušit to, že leze na zeď, že jo? Hoši, musíme se zvedit a musíme se to naučit. Tohle zvládnem, hoši. Pak pojďme, si ukážu jim to teď. Pojďme trénovat a teď. Teďka se zapneme monitory teďka. To byla moje premiéra, musíte to pochopit lidi, já se omlouvám, ale... OK. Ne, takhle, my jsme všichni spadli skoro na stejném místě. Jedinej Bedry to prošel. Bršel dál a pak jsem skočil přes zeď dolů. Jo, nice. No. Jo, jak jsou ty auta ve vzduchu, jasně, to oni do něj střílet, jasně, chápu. Chápu, a my ty zdrháme zase? Ne, teďko střílíme, to se střídá. Dobrá, takže počkej. Tak, aha, tamhle jsou. Tamhle jsou, dobře, počkej, jasně, takže tohle, jo, jasně, chápu. Aaaa! Au. Ale pak jsi to dal? Pak jsi to dal, no. Přijel, že tam... Počkej, kam mám skočit, jako spíš... Musíme sledovat, hele, už leze nahoru, nestřílej po něm jenom. Ne, to je moc brzo, Hauzi. Ale pardon, já se omlouvám. Hauzi. Dobrý. Hauzi. Počkej, a teda do něj střílet nemůžu. Nahoře barel. Počkej, tam mám být první? Je první. Počkej, já už je nevidím, kde oni jsou, oni jdou, my tady nevidíme, my tam máme zábrany. Kámo, takový placák. Střel to. Počkej, já už myslím, že tam někde budou, ne? Abych to střelil. Počkej chvilku. Dobrá, ne! Co to se to všechno aktivuje. Nikam nespěcháme, nikam nespěcháme. Já je neviděl, já myslím, že už tam jsou. Jo, tak jdeš první. Vidíš, jak tam čekají. Tam jsou sorry. Pacha na vybuchující barely nebo něco takového. Ty, ale tohle... Ne úplně v pohodě, house ty pasti vyplácá. Ne, já jsem tam díru. Tam je díra, bacha. Ale pak s uklouzne určitě na kládách. Hej, kámo. Ale já ho nevidím.
Já ho nevidím. Lol, tak láda. No, já ho teďka taky vidím špatně. Ale jako. Díra, pak si bacha. Ne, počkej, tam, a teď je tam někde, počkej, teď vyleze tamhle. Tak to nač... ale tady je ale hodně. Tady je ale hodně, tady to musíme dobře načasovat. No, tak hlavně, já vůbec nevím, kde je. Teď ty, já ti řeknu, až tam někde polez, já si myslím, že... Počkej. Já bych to střílel postupně, no. Ne? Baxi, no, kde on seš? Prostě čeká, on tam kempí. Já už ho vidím, počkej. On hlavně slyší ty výstřely, víš co? Počkej, to zmáknem, Baxíčku, pojď. Ano? Jo, kámo, já vidím, jak tam ty vole, já tak vidím ty nohy pesný. Tam. Já tam vidím ty nohy. Inventaři je nahoře, ještě něco nebo ne? Není. Ale bacha. Ne. Vydrž, kámo. Teď musíš počkat, ono to bouchne. Já vím, neboj. Já vím přesně, co mám dělat. Ale ty ve Baxi, dobře ty. Já si jdu pro vin. Ty vole, nestřílej mě ty čupko! počkej, Jozi, wait for it. Normálně počkáme, stejně jako čeká on, jo, tak prostě počkáme i my. Ty můžu střílet, ale třeba... Probehni to. Ne, jo, můžu! Ahaha, sorry. Wow, Hauzi, ale takhle se to nedělá. Proč? Hauzi. Vy jste mi odpověděli, jestli ho můžu střílet do hlavy. Kurva, no, nesmíš je střílet, a můžu střílet do hlavy. Myslíš, jsem tady ty barikády, ty. To je moc Tak to mi fakt... Já se omlouvám, fakt jako sorry, ale... Tak je bože. Ach jo. Ale teď můžeš, je to tam není napsaný, ne, že nemůžeš, jako to je nepsaný pravidlo, který... Tak počkej, ještě se střelej voně, co ti jak... Ne, samozřejmě nemůžeš, teď už jsme nemluvený, že jo, teď už jsme si to vyzkoušeli. Jo, Hauzi. Ne! Yes! Ne! To byla moje střela, bráko. A to mě ani nemuseli střelit do hlavy. Počkej, ještě ne, kámo. Ale pojď vedry. To ještě tam není, kámo, ještě tam zdaleka opatrně, není. Opatrně, vedry. To je v pohodě. Pohodička, vedry. Je to v tobě, je to celý v tobě. Bacha, ještě, podívej, musíš takhle nahoru se mít, vylít, podívej, Mente, abys dostal lepší úhel. A teďka ho střelit do hlavy. What? Říkám ti, moje ty klány ještě padají, bacha, počkej. Já tam nevidím. Běž, vedry. To je v pohodě. Běž. What? Kámo, prosím tě, chytni se. Vypadám. Bacha, auto, dělej, běž, vedry. Počkej, dobrý, a stůj, bacha. Stůj, jsou tam auta. Neboj, já to mám pod kontrolou. Bacha, teď rychle utíkej, jsi špatně, rychle. Dobrý, to jsem ještě jednou zmást, dobrý. Wow, tady na mě spadnul barel. Okej. Opatrně. Ty vole, já se už padáš. Do půlce ťáku od hlavy. Opatrně. Oh shit. Pacha! Wow! Ne v pohodě! Kámo, já bych tak strašně moc chtěl vědět, co se teď děje. Tak počkej, mu spadlo na hlavu auto a on to přežil. Ne, nemůžeš. Utíkej, vedry. Okej, tamhle se mi to nelíbí. Pojď, vedry, v pohodě. Hele. Filendo. Musíme počkat. Dobře. Teďka. Běž, vedry, to dáš. Dobře, vedry. Nestřílej tam do toho dalšího, jo? Chuku, vydrž. Ne, musíme, až tam bude procházet kolem, tak musíme dát úplně spoustu střel. Jo. Střílej do toho. Ono to zabije, střílej do toho. A kam on spadl dolů? Mega dobře, aha, vedry. Co? Můžeš mi vysvětlit, jak se odsaď mám jako dostat? Hej, on spadl dolů, ne? Ne, on spadl v tom kontejneru, on je v tom kontejneru. Vedry prohrál. Ne, zkus zpátky. No ne! Škoda. Ale dobře. Málem. Tyhle, tak to nebylo ale dobrý, losers, Ježíši Kriste. Ne. Jsme ready. Já jsem ready a teď už já stále nebudu moc střílet do hlavy, jo? Díky. Hauzi, prosím. A vedry může to vystřílet do hlavy, vedry, co? Jo, mě můžeš, to je v pohodě. A teď jenom boom, konec ready. Jo, no. Tak pojď. Ne, what? What the fuck? Jsi dostřel do hlavy? Vedry, můžeš mi to nějak vysvětlit, prosím tě. Vůbec nemůžu. Vedry, můžeš mi to nějak vysvětlit. Já fakt prosím tě, Vedry. Kámo, já spadl. Tyhle to dvěrní auto nespadlo, to si děláš sem. Mente, ty bys to viděl. Já jsem to viděl. Jsem to pěkně slidnul, že? Hodně hezky. Počkej, chvilku. Tady nikam nespěchej, jo?
Jauzi, počkej si. Hoši, na co máte čekat celý den, nebo? Tak musíte jolo, hoši. Tak už to bude dneska, nebo tady budeme čekat ještě do zítra. Hoši. Tam děláte, hoši, tam nějaký. Hoši, víte, že vám běží čas? Já jsem v klidu, hoši, víte, že vám běží čas? Hoši. Tak jo, no, čau. Wow, pěkně, hoši. Počkej, úplně mimo. Skoro. Úplně mimo. Jak se tam dopadla k jeho placáka. Kamo! Já jsem se málem týka propadl. Pojďte barrel house. Já do něj střílim, on nepadá. Ne! Musíš do toho barrelu jako takovýho. Já do něj střílim. Jo, pěkně, tak si střímul Venta do vyku do kurale úplně. Toho úplně totálně rozšibalo. A pak jsi mrtvej taky, ne? No já jsem spadnul. A kde Ment? Počkej. Ment kde? Ment to přežil, jemu spadnul na hlavu kamion a on to jen tak rozchodí, jo? Jo. Okej, jsem sledit. Počkej, kde je teď? U tamhle vpravo, tyba, bacha, u toho, střílej teď! To nesejmulo! Oh shit! Jo, chcípni! Mente, vylez na to, Mente, úplně v klidu, a skočkám. Do hlavy! To není možný, kámo, tak to není možný, ale. Kámo, bacha, to ti zhodí, Mente, zdraví nahoru! Já, dělej! Já jsem tak nevěděl, tohle že mě to bylo schodí. Mega, jak ho to tam přismažilo, tyhle. Trošku připálit kořínek, Já jsem se cítil jako úplně, že mě nic nemůže zabít. Ach jo. Tak jo, Vedry, teď je naše chvíle a pojď, teď musíme, to doběhne, já doufám, prostě. Že jsi nespadl na to první. Ale věř skokánku. Mi, ta odměna za to, že to doběhneš, je sakra dobrá, ty pak můžeš zabít je, takže to stojí za to. Ježišmarja, tak pojď na to. Pojď na to a... A většinou hodně stolovým způsobem. Oho, tak to je krása. To je krása, pojď Vedry. Ty mají takhle dík, no! Prostě tě Vedry zas to nepřádně, jo! Ty a teď musím opatrý, ale... Okay, tyme, dobře, dobrý. Ale... To v pohodě. Wow, hauzy! To bylo krásný jolíčko. Tak, počkej, Vedry, bacha, dobrý. Dobrý, já, prosím tě, já to mám propočítaný všechno. Máš to. Vypočítal úplně... jsi, vlhkost vzduchu si v podtaz vzal. naprosto, totálně. Bych si radši dal headku teďka, Vedry. Jak to dají, kluci? Já vás neslyším přes moje úžasné sluchátka, sorry. Ty bych si vždycky rozbiju hubu, ne? Ale teď nám to jde, hle. Vedry, počkej, já to... Takže pojďte, chukaj, ještě vydrž. Ono to padá až na tamto. What? No, teď. Pročkej, proč ta kráva spadla? Pojď, utíkej! Wow. Padáš, Vedry, jsi mrtvej? To v pohodě. Ty kráso. Totálně v pohodě. Wow. Tve, ty klády padají hrozně dlouho. Ty ještě žije, ty žiješ, Vedry! No jasně. To je pohoda, čest, jo, a něco řešíme. Čau, kluci, nazdar. Woo. Hele, já už to tady mám všechno poscházený, tak dík. Au, okej, to mi spadlo trochu na hlavu. Počkej. Jak jsi to přežil? Kamu, já spadnu! Prostě na spadnu jenom kvůli tomu, že zmáčknu tlačítko doleva. Já všechno přežiju a prostě pak si stoupnu. Hele, já ještě žiju, já normálně dneska znásilním nějaký zvíře a bude to špatný. Wow. Bude to Bax? Oh shit. Kde jsi vůbec? Já ještě jsem v pohodě. Tak hoši, ale počkejte, já budu muset ty jolovči, oni do toho nestřelí. Ne, počkej, zvedej se, to stihnu. Jo! Nice! Ty to nice! Počkej, ale to auto, ne! Já jsem tě sundal tím autem! Ježiš, a to auto mě tak pomalinku pošouplo, ne! Ježišmarja! To byla tak sladká výhra, když jsem tě sundal tím autem. Ale ten výbuch jsem přišel krásně, ale... Hoši, to se nám nepovedlo, ale každopádně já už jsem si, že to pro dnešek stačilo, dneska to bylo hodně divoký, hoši, díky moc a vám, pokud se to rozhodně líbilo, tak lajkujte, protože pokud jste víc GTAčka, musí být víc lajků. Čím víc lajků, tím víc Adidas, anebo GTAčka. Myslím si, že to je zcela jasný. Kluci, já vám díky a mějte se, čau. Čau.